Ahoj kamarádi, já jsem Snake a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play na hru Mass Effect 1. Tak přátelé, na planetě Feros už máme splněno, tam jsme udělali si myslím poměrně dobrý konec. Jo, zvládli jsme to tam tak nějak zachránit, nezabili jsme žádného z těch nakažených. I když myslím, že jednoho jsme tam sundali, ale já si myslím, že to byly přijatelné ztráty. Ale snažili jsme se opravdu nikoho tam nenasekat. A teď jsme zpátky v naší lodi Normandy. Jsme Spectrou, to znamená, máme velkou zodpovědnost. A na nás teďka bude se rozhodnout, jakým směrem se jako Spectra vydáme. My se teďka podíváme nejdřív do našeho týmu, nebo na Johna Shepherda, protože tady máme nějakých 16 bodů zkušenostních. Teď přemýšlím, kam je prdnu, jinak minule jsem se tady rozčiloval, že jsem si neudělal toho snipera, jako jsem říkal v minulém díle, že si nemůžu tunit tu ostřelovací pušku a ono nakonec to jde, jo, protože já jsem jenom nevěděl, že se to otevřu určitou úrovní. A já vzhledem k tomu, že se chci soustředit hlavně na tu pušku, tak já si prdnu ty body sem. Tady je dostupné, jo, to vím. Další výstřel zvýší poškození o 125%. Já nechápu, jako, jak se mám vysvětlit to další výstřel. Jo. Jakože nejdřív sejmu jednou ranou a pak až tu druhou zabiju, jo. To jsem dostal jako jak svině. Něco, dáme to tam. Ta poslední dovednost je která? To je další výstřel, aha. Každý další výstřel vesleš. A já to tam namrskám. Tak. Bojová zbroj. Jo, to taky chceme. To taky chceme. Abych mohl nosit už tu těžkou. Zvyšuje redukci ochranu. Umožňuje nosit těžkou zbroj. Já jsem totiž sniper. Co nosí těžkou zbroj? Yeah. Ještě 3 body. První pomoc. Tam si určitě něco mrsknu. Protože první pomoc určitě jo, jako já chci být odolný sniper, rozumíš? Tak. Dobrý. Já vím, že se teďka vůbec nadával, že jsem to úplně rozmrskal úplně debilně, ale tak víš jak. Je to moje postava. Bylo uzelný kolínko a pivíčko. Tak proto už se kuriduješ, kamaráde, protože už jíš konečně normálně. Každopádně už půjdu, tak jo, jasně, hele, mě se těm čau. Tak. A my se podíváme na ten kodex a co nás teďka čeká, jo. Co hodnou osobní minulostí. Alenčí systém, Počkej. Není to v deníku? Jo, tady v deníku. Tady je ten Feros, co jsme vlastně splnili. Citadela. Reportéřina, prosba, to nás teďka nezajímá. Povinné vysílání. Prozkoumejte zásilky. Cenné minerály. Jo, to byly úkoly. Najděte Lyru. A plány getů. Jo, tohle jsou naše rozhodující mise, tady to byly nějaký vedlejší. Teďka řešit nebudu, to se budu dělat mimo. Tak. Saren pátrá po Lyře. Známé asarijské archeoložce, specializované na proteiny. Podle posledních zpráv se vyskytovala někde v hvězdokupě Artemis Tau a to druhý. Já musím zjistit priority jakoby těch úkolů. Rada obdržela zprávu, podle nichž se getové zajímají o soukromou výzkumnou kolonii na Noveri. Rada chce vědět proč. OK, takže
Tady máme na jedné straně máme Lairu, která o těch... ne, to jsou proteiny. Proteiny. Která by nám mohla poskytnout zajímavé informace. A pak tady máme něco, na co naléhá rada. Já bych šel asi tam. Teďka. Takže poletíme na tu Noveri. Tak jo, vydáme se tam. Počkej, nepsali tam, počkej, v jaký je to tý? Kolonia Noveri, rada. No tak musím najít. Musíme to nalézt. No a kde ji najdu teďka, počkej, ty jo. Noveria tady, ono se to přímo tady ukázalo. Noveria. Strenus. Letíme sem. Mně se líbí, jak je ta hra prostě dobrodružná. Cestujete všude možně. Message coming in. Patching it through. Commander Shepard, my name is Nasana Dantius. I have a job for you. I can't say any more in an unsecured communication. If you're interested in hearing my offer, meet me on the Citadel so we can talk in person. I'll be waiting in the diplomat's lounge on the Presidium. Aha, máme tady další vedlejší úkol. Tak, Noveria. Approach control, this is the SSV Normandy, requesting a vector and a berth. Normandy, arrival was not scheduled. Our defense grid is armed and tracking you. State your business. Citadel business. We got a council spectre aboard. Landing access granted. Normandy. Nasi, spectre, víš co? We will be confirming identification on arrival. If confirmation cannot be established, your vessel will be impounded. What a fun bunch. I think I'll take my next leave here. Tak já trošku stumím tu hru, protože koukám, že tady mi to ukazuje, že je poměrně nahlas. Hele, a vy mi teďka řekněte, tady vy, co jste teďka na live streamu, jestli chcete, abych dělal i ty vedlejší úkoly, protože tam tady, vzhledem tomu, že to je od BioWare, tak tam u těch vedlejších úkolů jsme schopni dozvědět spoustu zajímavých věcí. Jo, takže nemám problém jako dělat i ty vedlejší úkoly, které nejsou jenom jakoby tou, v té kampani. Takže klidně se řekněte, prodlouží se samozřejmě playtime celý hry, ale to by nám u téhle hry nemělo úplně tolik vadit. A někdy to jsou fakt jako zajímavé věci. Tak. My jsme soldier, takže my jsme bojeschopný dost. Takže hele, já bych použil tuhle stůl. Tady ta bude potom ty psionické schopnosti, no. A tady toho. I to, že si můžete volit ten tým, je úžasný, jakoby. Equalizing interior pressure with exterior atmosphere. Logged. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. Tak jsme tady, jo, já jsem si chtěl ještě to vzít. Tu těžkou zbroj, konečně. Už jsme si to vyexplit. Oh, proč je růžová? Proč je růžová? Proč je to růžový? Když se pane? Lehká střední zbroj.
Ani, tak budeme růžový, no co? Kam já mám nějaký vous v hubě a úplně mi to se ne... To jsem nechtěl, ale pohodně. Schovejte zbraně, jak jsem to dělal minule? Jo, háčkem. A už tam nás čekají, jo. Nastartovaný, jo. That's far enough. Dál už ani krok. Já jsem Spectre, vole, já se budu chodit kam chci, kudu. Budeme spolupracovat, mohu vám nějak pomoci. We're not here to cause problems. This is an unscheduled arrival. I need your credentials. To je neplánovaný příle, potřebuji vaši akreditaci, kurva, co to je za slovo. Kdo jste, pracuji pro radu, počkej, nejdřív kdo jste, jo, nebudu to říkat každému, jen tak. You first. We're the law here. Show some respect. I'm Captain Maiko Matsuo, Ilanis Risk Control Services. I'm a Spectre. My name is Shepard. Load of horse crap, man. We will need to confirm that. Also, I must advise you that firearms are not permitted on Novaria. Sergeant Sterling, secure their weapons. Citadel authority supersedes yours. A to řekl dobře, Garus. Garus to řekl úplně hustě. Zájmy Citadely stojí nad vašimi zájmy. Asi. Budeme spolupracovat, hlavně klid. Já si svou zbraň nechám. Let's not start a fight. I'll be behind you. That armor's in good condition. Captain Matsuo, stand down. We confirmed their identity. Spectres are authorized to carry weapons here, Captain. You may proceed, Spectre. I hope the rest of your visit will be less confrontational. Parasini-san will meet you upstairs. Behave yourself. Haha, vy máte, vole. Nebojte, všichni hlady výčoru. Tak, večer, večer. Ta architektura dost připomíná tu na ty citadelu. Nevšimněte. I am Gianna Parasini, assistant to administrator Analeas. We apologize for the incident in the docking bay. I appreciate your help. You're welcome. You understand our security chief was only doing her job. One of my duties is orientation of new arrivals. Do you have any questions? Máte nějaké otázky, proč tolik stráží? Slyšel jsem, že tady byly getové. Has anyone unusual passed through here recently? Unusual? An Asari matriarch passed through a few days ago. Lady Benezia. Saren's aide is here. Can I speak with her? Benezia left for the Peak 15 research complex days ago. To the best of my knowledge, she's still there. Could you tell me how to get there? You'll need to ask Administrator Analeas for clearance to leave this port. Jo, já ještě musím žádat o nějaký povolení, jo. Pretty heavy security for such a small port. The executive board does everything in its power to protect the privacy of our client corporations. Jo, takhle, jasně, jasně. Tam budou nějaký korporátní, nějaký střed zájmu. To mě ale může naštvat, co? To mě ale může naštvat. I'm not here to dig out any corporate secrets. That's gratifying to hear. Where can I find the administrator? His office is on the main level, left at the top of the elevator. Jeho kancelář je na hlavní úrovni. Vidíte, výtahem nahoru a dejte se doleva. Doleva. Rozumíš? Understood. Can we go in now? Of course. If you need any help, you can ask me at the administrator's office. Takže musím do výtahu, okej.
co to já dělo? Jak máš ty turety, ne, ty vole? Welcome to Port Hanshan, the galaxy's most respected site for independent scientific research and development. For your own safety and to protect the privacy of others, you are required to obey any directions given by our security personnel. If you have questions or concerns, our friendly administrative staff is always available. Thank you and enjoy your stay. A jdu doleva. A tam je zeď. Kámo, ona mi řekla, vyjdete z výtahu a půjdete doleva. A to je vlevo, nic není. Tady jsou další 40 000 cest. Jo, tady to, tady to. To bude ono, to bude ono. How can I help you? I'd like to speak to Analeas. One moment, please. Mr. Analeas. Yes, what, what? Commander Shepard is asking to see you, sir. Right, fine, come in. To má nějaký, vole... Nějaký cholerický blbec. You will excuse me if I don't stand up. I have no time to entertain refugees from that urban blight called Earth. Co? Ej, tak už teď mě ten týpek doma sere. Prý nemám čas klávosit s utečenci z té špinavé díry zvané Země. Co to kurva dole? On má vytáhnu blaster na mému prošpiku palici, tyhle. I'm here as a specter, not a human. Keep that in mind. Believe me, that is foremost in my mind. This greeting is a courtesy. I will only cooperate as required by the executive board. Businesses come here to avoid the second guessing of galactic law. Pej, firmy se přichází, aby se vyhnuli sporům kvůli galaktickým zákonům. Má určitý úkol. Není... I'm conducting an investigation. It's a matter of galactic security. Yes, isn't everything. I will not allow you to harass our clients. This world is private property. Nedovolím vám obtěžovat naše klienty. Tato planeta je soukromým vlastnictvím. Do you do business with Saren? Agent Saren? One of your Spectre compatriots? He is a major investor in Binary Helix Corporation, which is one of Novaria's backers. Aha. Is Binary Helix developing weapons for him? It's possible, given his interests. What our clients do in their labs is their business. Vzhledem jeho zájmu mi to možné. Co naši klienti dělají ve svých laboratořích je jejich věc. Tyhle, to jsou hajzlové tady. I've heard an Asari matriarch is here. Benezia? She arrived a few days ago, accompanied by a personal escort and some cargo. She's up at peak 15. Je nahoře na vrcholu 15. Jaký druhý náklad? Co myslíte osobním doprovodem? What do you mean, personal escort? The phrase is self-explanatory. Bodyguards attending to the safety of her person, mainly Asari commandos. Commandos? You didn't think that odd? They followed all our regulations. I had no reason to forbid Lady Benezia from taking them. What can you tell me about her cargo? Large, heavy, and sealed. It passed weapon screening. Beyond that, it is not our concern. Těžký zabezpečení. Prošel kontrolou na zbraně. Nic víc nás nezajímá. I'd like to see her immediately. I'm afraid that you cannot. Peak 15 is a private facility in the Skadi Mountains.
Regardless, there is a blizzard in the area. Shuttles are grounded and surface access has been cut off. Jediné, co tam teď řádí bouře, transportní lodě nemohou odstartovat a po... Jo. What brought her out here? If I knew, I wouldn't be at liberty to say. She came here as Agent Saren's executor. She's here on business for Binary Helix. There were issues at Peak 15 that required Saren's attention. Back to my other questions. Every minute of my time you waste costs the company 12 credits. I will keep a running tally. I have no more questions at this time. Že je na nějakém vrcholu 15. Dozen urgent messages while you dithered about. To byl příjemný, ty vole, jak osina v prdeli. Mr. Analeas isn't the only one with a past. Čekaj, se s ní ještě problém. You've never worked in the corporate world, have you, Commander? You can't bludgeon through bureaucracy. Ve byrokracii se jen tak neprobijete. So it would seem. I need an alternative. Talk to Lorik Keen. You should be able to find him at the hotel bar. Can't say more. Not within earshot of Mr. Analeas. You said I should talk to Lorik Keen? Mr. Analeas isn't the only one with a pass to leave Hanshan. Keen spends his days at the hotel since his office was closed. Trávíš čas v hotelu? Tell me about the companies that work on Novaria. Over 250 high-tech firms rent our labs. Major shareholders include Elanis Risk Control Services, Binary Helix, and Synthetic Insights Limited. Your guards work for ERCS, don't they? The executive board gets a discount on facility security. Elanis also develops lethal and non-lethal weapons. Haven't I seen Synthetic Insights in the news lately? They're one of only four corporations licensed by the Citadel Council to develop artificial intelligence. They attract many protests. No agitators have ever breached our security. That's why... I've taken up enough of your time. Not at all, Spectre. This is my job, after all. Čau, Michael. Nazdar, ahoj. Dobrý. Tak ještě jsme se s ní promluvili, já jsem chtěl původně jít pryč. Tak. Pomluvte si v hotelovém baru s Lorikem Queenem. Dostanete se tam výtahem na horním náměstí naproti vstupu do přístaviště. To je blbý, že se to nemůžete označit. Dostanete tam výtahem na horním náměstí naproti vstupu do přístaviště. A to je jako ten samý výtah, který jsme přišli, nebo? A teď jsem kde jako? Náměstí. Garáž. Co je tohle? Výtah do hotelu, to je ono. To je ono. Takže je tu víc výtahů. Tady jen tak nezabludím už, nebojte se. Tak já se ještě ujistím, že jsme na správné pozici. Víte, tak do hotelu. Yeah. Jo, to je on. Lorik Queen.
Afternoon. Sit down, have a drink. What can I do for you? Are you Lorik Keen? I've heard you might be able to help me. You are the Spectre that just arrived, are you not? What can an old Turian like me possibly help you with? Musím se dostat na vrchol 15. I'm trying to find a way into the garage. I have places to go. You need a pass. How fortuitous. I'm the manager of the local synthetic insights office. For the moment, at least. Mr. Analeas closed my office. He claims to be investigating reports of my corruption. The administrator is an interesting man. He's become quite wealthy since he took direct control of rents. Jasně. Od chvíle, kdy převzal přímou kontrolu nad ekonomikou, poměrně dost zbohatl. To je divný, to, čím to může být? To je velmi zajímavá náhoda. I sense a connection there. Indeed. I acquired evidence of Analeas's actions. His hired goons are ransacking my office to find it. I suspect your goal lies outside this port. Mr. Analeas would be disinclined to let you wander. If you recover the evidence from my office, I will give you my garage pass, as well as a sum of credits. Pokud se vám podaří ten důkaz z mé kanceláře získat, dám vám propustku do hangáru a také dost kreditů. Ty jo. To zní dobře, to mě teď ne. That sounds like a fair trade. Violence against Mr. Analeas's thugs may be necessary. He has members of Han Shan's security team searching my offices. He's paying them under the table. Miss Matsuo is unaware of their outside employment. Platí je po té slečna Matsuo. Po jejich post. Šeftech nic nevím. To nemůžu. Něco už myslím, jsou to křiváci. I'll focus on trying to get your evidence. If I'm lucky, I won't have to fight anyone. Excellent. Here is my pass into our offices. It will activate the elevator. The evidence is on my office computer. This OSD contains an encryption key to access it. Slide it into the drive and it will auto-execute. Oh, and do try to keep bloodstains off the carpets, would you? Okay. Takže zajete výtahem do spodního náměstí do Synetic Insights. Uvidíš, najdete Lorikův počítač a stáhněte z něj soubory. Takže spodní náměstí, jo. Co se dostal zase já, kurva. Muset pryč tady odsaď, asi. Takže tam bude určitě nějaký odpor, nějaký ten tlak na nás vyvinut. A to se napijeme kávy. Tak. Počkej na mapu. Jo, tam potřebujeme, jasný. Yeah. Jak mi napište, když tak do komentářů, co pro vás Mass Effect vůbec znamená, jestli je to pro vás taky srdcovka, nebo jestli to nikdy nehráli, jaký máte vůbec názor na tohle stůru. Ať mě to strašně zajímá. Tak je to ono, ještě jednou no. za mě úplně nejlepší díl byla ta dvojka, jak se tam jakoby to no, byli jako mimo ten zákon, to bylo fakt dobrý. No a trojka byl takový epický závěr. Freeze! Co je tady kurva na mě míříte, vole? A hnout. Nějaká, vole, pochcená bezpečnost. Tato kancelář je uzavřena. Já jsem Spectre.
Lorik Keen gave me a pass in. Keen? Are you working for him? He's under investigation. Yeah, we should show him. Co to je nelegálně? Odejděte vy dva, dokud ještě můžete. Budu vás muset odstranit z cesty. I'm going in there and I don't want to hurt you. Why don't you just go? We'll pretend this never happened. OK. K vyjednávání nedošlo. Takže počkej. Hopla. Hopla. No cože? Tule. Tak tady ta tureta, kámo, tak tam mě nejvíc. OK, bereme útočnou pušku. Kde ta tureta, vole? Oni za turetu už vyřešili. Jak ta těžká zbroj, tyhle, ta docela píše. To zvuk není to moc na hlas, ta přestřelka tak. Počkej, já jsem blbě. To není za ní. Jo, tady, počkej. Počkej, nejdřív otevřu tohle. Vzít vše. Spustit to hackování. To prdele. Dobrý. Pravdeme se to. Už jménem Garot shání informace o pozici jedné z našich nákladních lodí. Věří, že je na loď jeho bratra při cestovní. Cestě systémem zautočili piráti. Jestli se ani probíhá, jo. Dobrý, takže to byla nějaký informace, který ještě to... ten vykřičník je vidět na té mapě někde? Počkej, to musíme nějak to projít. Celý. Kur sem dostanu? Dělej. Jsou samý luty. Jo, tady se dostanu opatrovat, ještě to budem ještě tam. Co je, Majku, co ti přišlo tak vtipný? Jsme tady. Medigel. Stáhnu se důkazy, OK. Takže teďka mu to odneseme, já se podívám do deníčku. Tak, získali jste Lorikovi důkazy, doneste mu je do hotelového baru. Yeah, to mi na to napadlo. Počkej. Tam jsou fréři. Já ani nemůžu zamířit, jo. I don't think you're supposed to be in here, Shepard.
You have me at a disadvantage, miss. Oh, now you're gonna show some respect? I'm Sergeant Kyra Sterling, Ilanis Risk Control Services. Analeas would throw you off world for what you did here. I won't. You know what we did to cop killers on my world? Your men are dirty, Sergeant. You're here off duty, breaking the law for bribe money. Nejste tady služebně a porušujete zákon kvůli penězům za úplatky. Nedali mi na výběr, mám určitý úkol. I have a mission to complete. I did what I had to. Aj. I don't care. What the fuck? Merci. Počkej, myslíš, že zjít se stranou. Půjde dole. Fuck, jsem ho vypul. Prostě já budu sniper jak svině, víš co. Mě zajímalo, jestli po mně teďka půjdu jakoby napříč celým tady územím, nebo jen tady. A ta cyberka teďka docela vypíná, jako neříkám nic. Dobrý, tak už mě nikdo neobtěžuje. Commander, there have been reports of noise from the Synthetic Insights office. Would you know anything about it? Víte o tom náhodou něco? Já o tom nevím kurva vůbec nic. Nebuďte tak tajemná. Speak plain. What's your interest? Not here, Spectre. Meet me at the hotel for a drink before you talk to Keen. I'll be waiting. A je další tajnosti tady ty. Ještě předtím, než vrátíte důkazy Lorikovi, chce si s vámi Gaina promluvit v hotelu. V hotelu, jo. A na jakém pokojíčku? Nedal mi klíč od svého apartma. Tak, je tady to výtah do toho hotelu, nebo? Výtah do hotelu. Všichni jenom do hotelu jezdí, vole. Muzika tam, vole. Allow me to reintroduce myself. Parasini, Novaria Internal Affairs. Novarianské ministerstvo vnitra, proč jste tady? Why is an internal affairs here? The executive board knows about Analeas's corruption. I've been undercover for 6 months. I want you to convince Keen to testify before the board. With his evidence, this planet can run profitably again. Potřebuje Quinnu v klíč. Mám se vlastně úkoly. I need Keen's garage pass to complete my mission. You help my investigation, I'll provide whatever you need. Favor for a favor. Analeas is dirty. It might be best to help her. Look, Shepard, I don't like this either. You Spectres play fast and loose with the law. That's bad for business. Hele, zase koukej, když se na ně zavisíme, jsme sice Spectra, nemusíme jakoby respektovat ten jejich zákon, ale Spectra by měla být zástupce právě toho
toho v pozovkách dobré, že jo. Takže já bych radši spíš jako ctil ty jejich zákony, než prostě jim to ještě víc víc toto já jí pomohu. All right, I'll talk to Keen and see if I can convince him. Thank you. You know where I work. Come talk to me once you know if he'll play ball. Jo, tak teď máme nějaký nový informace, které úplně převrátili tok tady tohohle úkolu. Always a pleasure, Spectre. Any news on that matter I asked you to look into? Ještě ne. Musíte svědčit proti analýzovi. Je to vyřízeno. I finished the job, but an internal affairs investigator contacted me. She wants you to testify against Analeas. Now that you have my property, you want to dictate how I use it. I have no interest in a public spectacle. Tak jsem důkaz vezměte. Počkej. Teď, když máte můj majetek, tak mi chcete diktovat, jak ho mám používat. Nemám zájem to šířit na veřejnost. No a já mám tady na výběr akorát. Tak si ten důkaz vezměte. Jakože mu to dám jen tak, jakože nebudu na ní tlačit. Nebo fajn, vezměte si ho. A nebo... Naschledanou. I'll be back later. You should reconsider. My decision is the proper one for myself and my employer. Měli jsme to zvážit, počkej, já se promluvím s ní, to mi dobře řekne. Už to není. Prdele, co to je, čo? I believe we've already discussed our differences of opinion. Musíte svědčit, dám vám... If you haven't changed your mind, I'll leave. My decision is the proper one for myself and my employer. To teď nevím, jestli mám jít za tu ženskou. Nebo jak jako. Že on nechce, tyjo. I believe we've already discussed our differences of opinion. I finished the job. But an internal affairs investigator contacted me. She wants you to testify against Analeas. Now that you have my property, you want to dictate how I use it. I have no interest in a public spectacle. Já nevím, jak tady to mám řešit, protože jako mě nedávají ty první, ta první a ta poslední odpověď mi nedává smysl. A tady to si tady pište nemůžu dát. A byl byste hrdina, taky nemůžu dát, vole. I'll be back later. You should reconsider. Není dobrý, není dobrý. To tam asi budu. Padl mi net poprvé za 100 let. Teď nevím, jestli mám jít za tou pipkou, co mi dala ten úkol, nebo... Ty vole, já jsem to teda vyměl úkoly, ty vole. Když mu to dám, tak to bude hovno, víš co, to zase nechci. On nebude svědčit, víš co. Dobrý, hele, nevím. Prostě... We've already discussed our differences of opinion. I finished the job, but an internal affairs investigator contacted me. She wants you to testify against Analeas. Now that you have my property, you want to dictate how I use it. I'll be back later. Já něco zkusím, já něco zkusím. Tam byla ještě jedna otázka.
Did you see an Asari matriarch recently? Yes, she caused quite a stir. It's not every day a matriarch arrives with a guard detail of commandos. Is it so unusual to see a matriarch? They rarely venture beyond Asari space. To see such an esteemed figure is surprising. Lady Benezia was also dressed for her role. An Asari in a pinstriped suit set tongues wagging among the younger male employees, so to speak. Males of all species have strange ideas of what Asari are like. Armed commandos were allowed on Novaria? I don't know if they were disarmed. Of course, one can't confiscate biotic powers. Saren, and by extension, Benezia, is an important person. By that, I mean an investor who might sell stock, if denied. You know why Benezia is here? She claimed to be Saren's assistant, here to get a certain project back on track. I suspect she meant Peak 15. I have a different question. Humans are full of questions. I should write a book about it while I have the time to spare. I finished the job, but an internal affairs investigator contacted me. She wants you to testify against Analeas. Now that you have my property, you want to dictate how I use it. I have no interest in a public spectacle. I had to ask. If you're not willing, here's the evidence. I appreciate your discretion. I hope I will never again be so careless as to find myself in these circumstances. I believe you require a garage pass. As well, I would provide a sum of 500 credits. Does that sound fair to you? No nabídkou souhlasím, pokud mi víc nebudu. Very fair. Good luck, Mr. Keen. I'm grateful for your help. My office will reopen with much improved profit margins, I dare say. I have some calls to make, starting with Mr. Analeas. Co jsme nějaký XPčka? Dobrý, takže teďka máme klíč od toho hangáru. To svědectví on nám si nějak na to nepřikejvnul. Ale to mě jako úplně nesere. Proskoumejte nezapomenuté světy v Armetistau a nalezněte Lauru. Proskoumejte nezapomenuté světy v Armetistau. Počkej, takže mám jít zpátky do lodi, jo, jestli to tak dobře. Okay, jdeme prozkoumávat, no. V tom případě jdeme zpátky do lodi, ale já to sedem. Bylo to rychlý a stručný vyjednávání tady to. Čekaj, obchodník. This one offers greetings. You are the spectre that visits Port Hanshan. Sure, whatever. This is a store, right? Of course. This one apologizes for inconveniencing you. Prohlédnu si vylepšení, prohlédnu si standardní předměty. Ty, to jsou ceny, kámo. Lehká zbroj člověk, střední, těžká zbroj. Tak to je skoro na ně zemám, vole. A nic, tak jdeme dál zase. Počkej, tady můžu něco prodat.
A teď prodám hodiny. Tak mi lezou prachy nahoru, vole. Tak, koupit. Střední zbroj. Tauriana. Tady máme tu těžkou zbroj. Yeah. Tak. Ty vole, je to ta sama. A je lepší. Je lepší. Ne, není to, on se načetlo. OK, teď už aspoň nejsem tak růžovej, vole. Dobrý, je lepší, ale i líp vypadá. Takže to nebyly vyhozený peníze. Už se hledu, že to nebude tady. Tak jdeme zpátky do té naše lodičky. Jak jsou tady ty rozhovory, ty vole, to je prostě neuvěřitelně. Jako zajímavý, jde to hodně do hloubky a hlavně se protahuje ten gameplay, že jo? Ne ten gameplay, ale gameplay. Tak našel od Normandy přístavěšti. To je nějak nádherná loď, ty vodo. No tam máme vlastně tu naší mapu, takže já se tam i rovnou podívám. Dělej. Stand by, shore party. Decontamination in progress. Tak, jsme tady. Logged. The commanding officer is aboard. Exo Presley stands relieved. Tak. Já jsem zapomněl, jak se jmenuje ta soustava. Jsem blbec. Jak to bylo? Artemis Tau, okej. Okay. Počkej, co to vůbec je? Artemis Tau. Nic víc. Takže se mě podívat do Artemis Tau. Pane, nevím, jestli... Argos... Artemis Tau tady. No jo, ale tyhle teďka kam se vydat, jo? Mi tam bylo napsáno akorát, že mám... Prozkoumat ty světy, nic víc. Tady máš 4 soustavy, ty vole. What the fuck? Nic, letíme třeba sem. S tím musíme hledat, no. Urgent message from Alliance Command coming in. I'll patch it through. Shepard, this is Admiral Hackett from Alliance Command. We've got a situation here and you're the only one that can handle it. What do you need, Admiral? There's an Alliance training ground where we test weapons and technology in live fire simulations. One of the VIs we use to simulate enemy tactics in the drills
is no longer responding to our override commands. It's gone rogue. Přestala reagovat na naše příkazy ke svému vypnutí. Tak říkajíc, si postavila hlavu. How many casualties so far? 17 Marines were killed in the simulation exercises before we realized what had happened. Ty vole. That's when we contacted you. VI support is critical to our military success. They process thousands of status reports and react in nanoseconds. No human can do that. But as advanced as this thing is at military strategy, it's still just a VI. It's not self-aware, and it's completely disengaged from any networks. That's where you come in. We need you to fight your way through the training ground of the VI core and manually disable it. Ty vole, požádali nás o pomoc, aby jsme vypnuli nějakou umělou inteligenci, nějakou virtuální. To je... Don't worry, Admiral. I'll take that thing out. I know Spectre's answered the council, but you're still human. You're still part of the Alliance military, and right now we need you. The VI controls all the facilities, weapons, drones, and automated defenses. You're the only one that can pull this off, Shepard. Good luck. No jo, ale tyhle, teďka nás sice požádali o pomoc, ale zároveň tam dodali, že vzhledem tomu jsme člověk, takže bychom měli pomáhat lidem. A to vlastně Spectre by neměly být jakoby, takhle jakoby jenom pro jednu stranu. Nic, ale já už jsem tady v té soustavě, tak já začnu prozkoumávat planety. Commander, I'm picking up a signal from the planet's surface. It looks like an automated distress beacon. Potvrdit tým. Tak. Nejlepší je, že teď nevím vůbec, kudy se vydat. Jak tam mám udělat bot? Posunul mapu. Nastavit silu obraz. No takhle. OK. Tak jdem to prozkoumat. To jsou věci, to vám povím teda. Má 4 soustavy, v každém bude tak 4-5 planet. Jsme zabili teda.
cestu, hej? Jak jsem vystupoval tu minule? Do kvěčka. Alliance soldiers. Looks like they were lured here by the distress beacon. These are Admiral Kahoku's men. We need to tell him what happened here. To ten transport je hezčí než ten můj. Nějaký maják. Takže to jsme pořešili, víceméně v pohodě. Tak to jdeme tamhle. A tamhle je před náma ten cíl. Takže zhruba to není. Získaná ID známka byla objevena identifikační známka kapitána Milona. Jak se sem dostal, není už možné zjistit. To jsou ještě nějaký trosky. Kdy dáme za tím převisem, by ty trosky měly bej. Takže vyjedeme. Jo. Nikdo na nás neutočí. Je to dobrý. Dovedl se na příliš nízké úrovni, takže to je nic. OK, takže tady jsme nic nenašli. Takže se vracíme na základnu. Tak. Dalit. Tuhle planetu máme hotovou. Teď bych šel na tu noctu. Jo, tak tady přesně nejde. Neobvykle velkým velký svět konf. Ne, tak tady přesně nejde. Zkoumat. OK. No tak aspoň, že nemusím přistávat na každou tu planetu, ty vole. Dobrý, tak tady jsme to stihli celý. Já se kouknu ještě. Ne, tady žádná planeta už není. Takže Sparta, to už mám hotový. Jdeme sem dle. Já jsem to dohrál, někam jsem a pak mě to asi přestalo bavit. Jo, přestal se. Kámo, tady musíš prostě trošku bádat, víš co? Zkoumat. Mně se právě na tom líbí to prozkoumávání, to dobrodružství, rozumíš? To je prostě úžasný. Jo, tak tady na tu planetu můžeme přistát, ale počkej. Já ještě se podívám na ten listy. Tady ne. Takže jsem dle. Jdeme prozkoumávat. Já jsem spíš na ty stíličky a hrodovky. Dobrodružství je super.
Tak. A já se mrknu rovnou na ty trosky. Co tam najdeme? Když se vidím dobře, tak by to mělo být tamhle. Tamhle to válející se. Takže nic no, já mám malé technické dovednosti. Tak pevnost, tady nějaký vykřičník. Takže tady se možná ještě i zastřílíme. Jdeme na to. A na mapě už vidím červený cíle, takže bude určitě o nějaký nepřátelé. Já zkusím většinu zlikvidovat pomocí toho transportéru. Jestli to teda půjde. A vypadá to, že jich je tam fakt ranec. Na té věži, jak jsme ho sundali. Ještě někdo? Nečekali, že někdo přiletí, vole. Ještě takhle v těžce odzbrojeným obrněným voze, transportérním voze. Ne. Tak ten letěl, kámo. Dobrý. Takže obrana selhala, okej. Vzduch je čistý. Jdeme teda dovnitř, protože to je dost podezřelý už, že je pevnost na takovýhle opuštěný planetě. Že by to byla ta frérka, kterou hledáme. Co? A dává to prostě pa dobrý jedničky. Ukaž se. Jenom dva. Nahoře. Se budu muset nějak nahoru dostat, ale nevím jak. Zatím mi to tady vybrakuju. Těžká zbroj, kámo. Jaká zbroj? Zesilovat biotiky.
Jo, tam to jsem si šel nahoru. Jdu po něm. Nebo teda po ní. Tak. Jako bylo to dost, jako dost opevnění, jo, protože... A nějaký počítač. Objevil se důkaz, že Azarejka vedoucí tyto otrokáře a Nasana Dantiová, důležitá velvyslankyně na Citadele, jsou sestry. Měl byste se vrátit na prezidium a navštívit Nasanu. Stáhnu důkazy. Tak to je zajímavý. Když jak se vyplatí prostě cestovat a prozkoumávat, to je prostě mazec. Čekaj, tady vybraku ještě. Co se dá? To furt ukazuje vykřičník tam. A myslím, že když to tam prohledám, tak ten vykřičník zmizí. Nebo se mýlím. Ok, takže já to počkej, ty vole. Oh, bože, bože. Prozkoumal jsem to celý. Získal jsem důkazy. Jo, tam bylo něco, co jsme nemohli otevřít vlastně, viď? No, tak... Asi proto. Tak ještě než opustíme tu planetu, tak se podívám ještě na ten otazníček, co tam byl. Zkoumat. Securing point. Tak co pak to tu máme? Nějaký bedny, který nejde označit. Prdele. Získali jste zápisky matriarchy. Není jasné, kdo zde žil, ale oblast už je nějakou dobu opuštěná. V kontejneru ve stanu byl kromě jiného i jeden ze spisů matriarchy. Máme vodítko, máme první vodítko, proto oni nám řekli, že máme prozkoumávat tady tu ten sektor. Dobrý, takže to je poslední bod, co jsme tady mohli prozkoumat. Ty ostatní planety byly vlastně, na to se nedalo přistát, jo? Dobrý. Podíváme se teda. Tady ty ostatní jsme prozkoumali, tam se přistát nedalo. Takže už nám zbývají tyhle dva sektory, které prozkoumáme a uvidíme co dál. No. Každopádně pro ten díl je to všechno, já doufám, že se krásně bavili. Pokud jo, tak budu dát samozřejmě za like nebo nějaký komentář. Nicméně budu pevně věřit, že se uvidíme zase u dalšího dílu. Mějte se hezky a ahoj.